letounu L-159, který se chystá na dynamickou ukázku. První dynamickou ukázku 14. ročníku dnu na to. Poručíka Ondřej Španka v letounu L-159 Alta. Na krátku na poručík Španko přísluší 212. tak. Nyní diváci můžou vidět předvádění minimální rychlosti, jak jsem řekl, na tom se pohybuje rychlostí zhruba 200 až 220 km/h. Prvek, který Ondra zažil silovou vystoupení, nic se nestalo, bylo to pouze takové postrašení diváků, kdy s minimálním kostím včera potom dostali a kdyby to vybrali do druhé místa. Tlačené prvky, které jsou velice náročné na pilotáž. Takže na chvíli možná to byl i ten důvod, proč Ondra vyhrál. Stal se nejlepším displejem v rámci Airshow v Dánsku. Velice zajímavé komentáře děkuji v tuto chvíli na sporučíku Radku Žaludovi a kapitánu Tomáši Marušťákovi, kteří nám pokomentovali ukázku, to je L-159. Oba byli z 21. základny taktického letectva Žáslav. Takže děkujeme, potlesk pro tyto pány. My děkujeme a přejeme divákům. Samozřejmě oni nás budou muset vyvázat, protože vydržíme i na jiných ukázkách. Budeme se těšit. No a v tuto chvíli už před...